tady nakonec docela dost, tak vás vítám a bez okolků přejdu i k uvítání našich dnešních vzácných hostů. Básník Vladimír Holan v jedné své básni říká: si bez rozporu, jsi tedy bez možností. Oč je život zajímavější, sakra zajímavý, o to bývá rozporuplnější a někdy i poplantaný. O tom svědčí kniha našeho hosta, básníka Víta Slívy, se kterým vlastně vítám 3 profesory, jak s Cimmermanu, básníka Víta Slívu, autora rozhovorů Jiřího Trávníčka a v neposlední řadě Marka Orka. Tak, přijďte. Hezké dopoledne všem, tak pojďme na to, teď využijeme čas, který máme. Soustřeďte se na ten čas, protože těchto 90 minut může být pro vás dosti důležitých. Jsem chodil na gymnázium na Slovanské náměstí a když zavřu oči a vzpomínám si na profesory, kteří mě těch 4 roky učili, tak jsem je skoro všechny zapomněl, ale pamatuji si jméno jednoho vyučujícího, který mě měl 1 rok z těch 4 1 hodinu týdně na latinu a ten vyučující se jmenoval Vít Slíva. Buďte rádi, že tady máte slezského barda a velkou osobnost. Vít společně s Jiřím Trávníčkem napsali překrásnou knížku s názvem Všude poplantané. Jiří Trávníček je profesor na Filozofické fakultě, kterého jsem ráno při mši svaté představil tak, že přečetl všechny knížky na světě, což je trošičku nadsázka, ale zase úplně ne, protože Jiří skutečně 18-20 hodin denně čte a má načtené všechny ty významné autory. A když píše rozhovor s Vítem Slívou, chci na úvod říct, abyste si tu knížku nezaváhali a možná nepořídili, pořiďte si ji taky, ale především si ji přečtěte. Všude poplantané vypadá takhle. Je to kniha, kterou já jsem přečetl na jeden zátah. Kniha, která je napsaná, nevím, jestli to můžu říct takhle velikářsky, ale jestli jste četli životopis svatého Antonína od svatého Atanáše, tak je to rozhovor, který se říká, že takhle má vypadat knižní rozhovor, protože světec to píše o světci. Atanáš o Antonínovi, krásně to vlastně na sebe pinkají a tady taky. Jiří se s Vítem znají mnoho a mnoho roků. Ty otázky vychází z té hluboké znalosti jeden druhého. Je to jeden z nejkrásnějších knižních rozhovorů, který se vám může v těchto letech dostat do ruky. A je taky ukázka toho, jak má knižní rozhovor vypadat. Krom toho tam jsou další překrásné věci, o kterých třeba ještě v průběhu debaty, ale domluvili jsme se tak, že já tady po krátkém úvodu už předám slovo Jiřímu a Vítovi a oni budou mluvit o vzniku této knihy. Vít bude číst nějaké texty z té knihy. Posledních 20 stránek té knihy je naprosto strhujících a tak, jak tu knihu otevřete, tak si udělejte čas, protože ji nezavřete, dokud nebudete do konce. Já jsem tady v pozici Eckermana, protože tady je Goethe. Takže já si patřičně umenším svůj čas na téma přečtených všech knížek. Nepřečetl jsem je všechny. Například poslední Orkovou knížku jsem ještě nepřečetl. Možná začnu tím, co půjdu v té stopě, v kterou začal Orko. Se s Vítem známe přes 40 let. Jsem taky jeho student, jeden vrch trošku ranější než Orko, 75 až 79. Měl jsem Víta v prvním ročníku chvilku na češtinu a pak ve 4. 2 hodiny divně. Bylo jich víc, možná 4, promiň. 4, takže to bylo skutečně pro mě určující a řekl bych, že je to člověk, který mě vlastně řekl nepřímo, co bych měl dělat. Protože já jsem tu bohemistiku tak jako nějak neměl úplně ve
vizíru. Už nám bych měl říct, jak ta knížka vznikala. Já jsem měl na Víta políčeno hodně dřív. Ty pasti jsem nakladl 10 let předtím, než jsme ten rozhovor natočili. Vycházeje z toho, že dělat rozhovor s někým, kdo je, promiň, Jorko, mladší 60. let je necudné. Ale no, dovolují se výjimky samozřejmě. Takže jsem si řekl, ano, Vít má 60 let, to by už tak mohlo být. Tak jsem ho oslovil, ale on se stáhl. Už ani nevím, co říkal, ale on to možná řekne. Že vydávám ve výkladních skříních knihkupectví knihy rozhovorů s herečkami, herci, sportovky, modelkami a sportovci, takže mezi ně nechci patřit. Jo, takhle, to bylo takové hrdé, to bylo, ano. Vznešené a... Nesnášené. A ne, to ne. Bylo to hrdé, bylo to vznešené a mělo to hlasu. Takže jsem si na Víta počkal 10 let. Byla doba covidu, když jsem na něho zaútočil po druhé. Sešli jsme se s rouškami v parku na Slovanském náměstí. Ty roušky jsme už nemuseli mít, ale my jsme nějak jako ještě měli každý na sobě a tam jsme si řekli, že do toho půjdeme. A řekli jsme si zhruba osnovu, že? Jako co by to mělo být. A pak už začalo to, co skončilo tady touhle knihou. A já musím zase dodat, že ta osnova zlomila můj odpor. Protože přitom jsem se dozvěděl tehdy v parku na Slovanském náměstí, že knížka bude kromě životopisu obsahovat i dílčí kapitoly tematické a že 2 z témat budou hudba, a to jsem věděl, že přednostně vážná, protože je znalec a milovník vážné hudby, a druhá náboženství, víra, Bůh. A tak to jsem pak už souhlasil. No a já vlastně nemám, co bych řekl dalšího v této fázi. Tak já budu číst něco právě z té knihy nazvané Po Slezsku, bo pocházím od Opavy, z Hradce od Opavy, která se jmenovala Hradec u Opavy, když jsem se narodil v 51. roce a dnes se jmenuje Hradec nad Moravicí, 8 km jižně od Opavy. Něco možná z toho životopisu a potom něco z kapitoly o náboženství a z kapitoly o hudbě. Budu se snažit nějak rozlišit, na co se ptá Jiří a na co odpovídám, nebo budu se snažit upozornit ten šéf mezi otázkou a odpovědí. Jiří se ptá. Na tvých předchozích učitelských štacích jsme vždycky vzpomněli na nějaké významné a tobě blízké lidi. Tak pojďme udělat totéž i na Biskupském. Už vzpomněl jsi Jožina Valentu, napřed studenta, posledně kolegu. Došlo i na Karla Mikulu, tvého studenta ze Slovanského náměstí a pak tvého ředitele na Biskupském gymnáziu. Odpověď. Marek Vácha, zvaný Orko. Na Slovaňáku jsem ho rok učil latinu. Ale na Biskupském jsme se moc nepotkávali, protože tam měl jenom pár hodin. Ale byla to blízká duše. A po nějakém čase tam přibyl jako češtinář Tomáš Juriga. Praví Jiří. Slovačisko. A já. Dobrá duša. A tato sestava začala později jezdit na mše na Boudu. Tak to musím komentovat. Bouda, to je dřevěná, původně celodřevěná Bouda, kterou vystavil si na počátku 50. let můj děda v mém rodišti v tom Hradci. Teď už má nějakou malou přístavbu z Litombu, ale tehdy to byla dřevěná Bouda. Byl jsem pyšný na to, že tam není ani elektřina, ani voda, všechno se tam musí vysmíkat nahoru. A od roku 2000
2013, to se tady ještě objeví, se tam jednou ročně v srpnu sloužila díky Markovi mše, většinou večer, pod čirým nebem nebo uvnitř. To jsou pro ně krásné a vzácné věci. Spiritus agens toho je určitě Jožin Valenta. Ten mi tak dělá pomyšlení. Nechci říct rovnou, že mě má rád, ale já ho mám rád taky. Až otcovský. Tak ještě jeden vstup. Všimli jste si, že se nevyjadřuju plně knižně. A je to kniha. My jsme s Jiřím hned na počátku učinili jakousi dohodu, že přepíšeme do knihy ty naše rozhovory tak, jak zněly. Hovorová čeština se všemi nedostatky, nešvary a podobně. Snad ve jménu a ve prospěch autenticity. A teď Jiří. Miláček spratnosti bezmála univerzální. On je miláček pro každého. Než přijeli Němci poprvé v srpnu 2013, tak jsem tam dostal takové znamení. Můj tatínek na taková znamení hodně věřil. Řekl jsem si, že koupím víno na proměňování tu na Hradcu. Měli tam v pekárně stojánek a ejhle, sklepy Lechovice, Orkova farnost. Nejdřív to pilo jenom s Josefem, Marek, Josef a já. Pak připil Karel, Kulař, a Tomáš. Jiří se ptá, ty jsi zažil Orka, když ještě nebyl taková hvězda? Odpověď. On je toho názoru, v němž se, myslím, moc nezhoduje s církevními hodnostáři, zvláště vyššího věku, že církev má jít do médií. Myslím, že je to dobré. Zvláště když je biolog, přírodovědec, zastánce vývojové teorie. To prý všem redaktorkám, co s ním vedou rozhovory, vrtá hlavou a jejich první otázka bývá, jak to jde dohromady kněz a vědec. Kozy. Ještě něco o Jožinu Valentovi, pokračuje Jiří. Začal jako tvůj student, pak ve tvých šlépějích vystudoval, navíc tvou kombinaci češtinu s latinou. A nakonec se stal tvým kolegou. Pak zkusil stát se knězem a nedávno se nám kluk šťastně oženil. Odpovídám. Když byl ještě na Gimplu, jel na rok studovat do Ameriky a než odjel, tak nás pozval celou třídu i mě do Terezína na Slovácko, kde má jeho dědeček sklep. Tak jsme se tam sjeli. Ale autobus neměla tak. Já jsem přijel z Hradce a oni mě u autobusu čekali s českou vlajkou. A když jsme se blížili k tábořišti, z dálky už mě vítala hudba, kterou jsem Josefovi daroval. A to byl Brahmsův houslový koncert D-dur. A on vymyslel, že v tamním kostelíku bude o půlnoci pobožnost, že děcka si vyberou každý nějaké to čtení. No a jeho dědeček tomu nechtěl věřit, že půjdeme do sklepa, kde se popíjí, a že by se ještě dětskám chtělo jít na půlnoc do kostela. Byli jsme tam úplně všichni, věřící, nevěřící. Četlo se při svíčkách a najednou hledím, ten dědeček sedí vzadu. A on to býval komunista, předseda Národního výboru, po převratu ale starosta, protože byl zřejmě schopný
a lidi ho chtěli. A když už jeden ze studentů odcházel, že si chtěl zakouřit, tak jsem solidárně šel s ním, aby nebyl sám. Dědeček vyběhl za náma před kostel. Já umím očináš taky. A Jiří na to říká, lezl ke křížku, dědeček. Máte dělem? Ale dobrý chlapík. U Jakuba, když měl Josef svatbu, přišel před obřadem k bývalé třídní slečny nevěsty, Evě Daňkové, a hned na ní bodře po slovácku: tož vítaj, děvčico šikovná. Kousek dál. Měl nedávno 70. No, to bylo v roce 21. A třeba, že byla korona krize, pár věcí kolem toho proběhlo. A já? Se 70. souvisela vila takzvaně Verichova, ale pro nás Holanovce Holanova. No to je ta vila na Kampě, že? Muselo být hodinu 7, když si mezi lety 48 a 68 žil v přízemí Holan a v patře nad ním Verich. No a dneska se říká Verichova vila a je tam muzeum, cukrárna či co. No, protože Verich jako srandista je populárnější a známější než tragéd Holan. Ten jaksi turisticky netáhne. Nicméně byla Holanova. To byl dar od Jonáše Hajka. Pozval mě tam na čtení do podkroví, které je teď upravené na síň Vladimíra Holana. A já jsem přizval jako svého hosta Roberta Fajkose. Jonáš Hajek, to je vynikající znalec vážné hudby, taky Pražák, básník, muzikolog, evangelík, ano. A Robert Fajkus, taky můj bývalý žák ze Slovenáku, básník a lékař. Ještě předtím jsem měl velkou radost, že se podařilo uskutečnit v rámci loňské, no to bylo v roce 2021, takže se to týkalo roku 2020, v rámci loňské Bezručovy Opavy. Společné vystoupení s Markem Váchou. To bylo pro mě hodně těžké, protože Marek to umí, dovede posluchačstvo ovládnout. A vedle něho sekundovat, to je taková malá sebevražda. Velice mě to ale potěšilo. Zvláště, když se Markova přednáška a moje čtení na téma světlo, vzdělání a výchovy konali v den svatého Václava a v kostele, i když odsvěceném, svatého Václava. A visel tam nad námi jako dominanta obrovský obraz zavraždění svatého Václava, zapůjčený z Olomouce. Svoje čtení jsem samozřejmě zahájil svatováclavským chorálem s bubnování na sudy. Takže to byl večer několikanásobně svatováclavský. Považoval jsem za velkou čest, že tam můžu takto vystoupit. Navíc ve svém rodném kraji. Ještě dva olivky. Možná-li. A znovu se to vrací v kapitole Víra a Bůh, to je poslední, znovu se to vrací k Markovi. Jiří se ptá, no a co Marek Orkovácha? Spolu jste si blízko a asi nejenom, že jste oba učili na biskupském. On nabízí spiritualitu jednak přemýšlivou, jednak i radostnou, ne? Tomu zase můžu jenom závidět, odpovídám. A navíc on v tom všem, co zná, co umí, je nefalšovaně skromný.
Taková pokora je v něm. To miluju. A kousek dál. Zase Jiří. Jsi na biskupském gymnáziu, kde kolem sebe určitě máš spoustu autentických křesťanů. Jak mezi tvými kolegy, tak studenty. Kdo z nich ti je nejvíc blízký? Nechci říkat vzorem. Josef Valenta, Tomáš Joriga. A oni jsou i pro světské věci radovánky, ale na pevném základě křesťanském. A taky mezi studenty. Už jsem mluvil o Honzovi Hrádkovi, který jako baptista chodil s kalidelnicí na katolické mši. Na den Bigy, tady na školním dvoře. Já jsem to pozoroval z balkónu kabinetu latiny. A moc mě to potěšilo a trošku možná i pobavilo. Nedávno, půl roku to je, co jsme spolu mluvili, že nějak od těch baptistů odchází, ale myslím, že ne ke katolikům. Posílá mi PDF a to jsou taková hluboká rozjímání. Ještě k Orkovi. Vím, že byl na Boudě a vysluhoval tam několikrát mši. Co to pro tebe znamenalo? Mše na Boudě. Odpověď. To je povznášející, nebo jak to mám říct. Že to se mnou úplně otřásá. Říkám si, kdybych toto tak žil a cítil pořád, nejenom třeba tu hodinu nebo hodiny, co tu jsme spolu. To jsou mocné zážitky. Tam si fakt připadám jako křesťan. Jakože se ke křesťanstvu patří. A zároveň vím, že jsem mezi nimi tak trochu černá ovce. Oni všichni přijímají, a já jediný ne. No a teď možná trošku na odlehčenou závěr. Z kapitoly o hudbě. Vážná hudba, to nebudu číst, a zabírá podstatnou část této kapitoly, ale v závěru přišlo i na populární hudbu, na popík. Populární hudby se už dříve na jiných místech mluvilo třeba o King Crimson, no art rock. Celý život měl svých asi 30 let, neznám. Cream. Pražský výběr, to taky byl velký úder svého času po 30. letech. Zvěstovali mi jak King Crimson, tak pražský výběr mý studenti ze Slovenského náměstí. Já jsem jim byl dneška vděčen. No tak teď otázka Jiřího. Irituje tě Karel Gott? Ani ne. V půlce 60. let, no to jsem měl nějakých 14 roků, 15. V půlce 60. let jsem ho obdivoval. To byl takový vpád Big Beatu trošku. Sotva dostal stáhnou krev, no. Hej, pamätáš, jsem zoufal. A ze zdi na mě tupě zína. To se mi líbilo. Pak už jsem ho pustil k vodě. Lady Carnival to už byl dlouho za zenitem. Teda mého vnímání Karla Gotta. Ano, ale taky zpíval Bernsteinovu Marii. To je nádherně udělaná píseň. To smekám. To je pro mě vrchol Karla Gotta. Z popu se mi vždycky líbil Pavel Bobek, pokud nespíval country, prosím. No, o country ještě s omluvou všem, kteří tento žánr máte rádi. Zpíval anglicky a navíc byl vždycky antikomunista. To jsem nevěděl. Nejstarší zážitek Oh my love, oh my kissing. Rock'n'roll, s Olympikem.
to mě bralo za srdce, když jsem byl v 7. třídě. Zamilovaný, jak jsem už o tom mluvil, ale tady ne, do brňačky Jindry Doležalové. Prosím, tak to byla učitelka chemie v 7. třídě. Chemie mě nikdy nebavila, nikdy mi nešla. Vysvětluji si to tak, že jsme měli začínající mladé kantorky. Ve fyzice a matice jsem měl ostrého starého chlapa. Tento nás dostal a mám rád a miluju matiku, fyziku a mám ji obou. I tu matiku, tu fyziku mám. Básník, chemii ne. Ze slušností jsem na konci gymnázia napsal i ódu na chemii. Proti své vůli, ale je to poezie, ale chemie. Protože jsem všem svým vyučujícím po maturitě, když už jsem byl pak v Brně přijat na fieldu, posílal ódy na jejich předměty. No tak to bylo. Latina, čeština, matika. I přírodopis. A chemie. No, pokrytecký chemie. No ale ta Jindra, ta měla pro mě kouzlo. My jsme už v roce předchozím, když jsem šel do 6. třídy, už jsme byli poprvé v Brně na motorkových závodech. To je naše celoživotní láska. Všech 3 bratří. Motorkové závody, Masarykův okruh. To je taky řada básní. No a teď přijde do třídy Brňačka. Ono se to i podle řečí poznalo, že Brňačka. Akorát mě zarazilo, že říkala Šálka místo Šalina. Ne, ale říkala Šálka, já to vím. A vykladala o letním kyně v písálkách. To je jedno. Tak jsem byl zamilovaný a do Brňačky Jindry Doležalové. A na pěveckém soustředění školního sboru na Javorovém ta písnička na večer hrála a ona u toho byla. Vidím její šedé kalhoty. No, teraz mi chtěl brečet, no. A teď ne. Ale je to jímavé. A byl bych rád, aby tady zaznělo nesnáším country. Omlouvám se, opravdu si upadlo asi v nenávist. No. Nikdy mi nevadilo tankání na kytaru v ohni, ale no to. Falešná exotika západu pro zastydlé puberťáky, no pardon. K tomu nesmrtelný zážitek. A ten stojí za to, proto to čtu asi. Jednou jsem v noci samotařil ve vinárně u Vaška na Hosické v Králově Poli. My jsme tomu říkali oddělené pracoviště gymnázia Slovenské náměstí. A drnkali tam brněnští kovboji, Ruty, Šuty, Arizona, Texas. Bylo to tak směšné, že jsem si to Arizona, Texas ožralý s chechtotem pořád dokola zpíval ještě k ránu, když rychlý brzdil před Svinovem. To jsem měl za Maruškou. Ale je to asi moc ostré, co říkám. Oni, ti Trumpové, tak trošku byli i underground. No, byli komunisti nesnášeli. Jinak mám rád blues, hlavně kytaristy, Clapton, Gary Moore, Jack Beck, Scott Henderson. I Satriani to umí rozbalit a rozpálit. A jak vy ne, když vyšel z Hendrixe, kytaristy Non Plus Ultra. Toho jsme vždycky žrali. Vící? To je konec, poslední otázka. Víte, máš právo posledního výstřelu. Bude to krátké a takové rezolutní. Vážná hudba je jednou z nejzazších výsev lidského ducha. Vedle filozofie s teologií a vedle matematiky. Všechny jsou zbíhavé a odkazují k témuž. Tak tolik ukázky z té knížky. Se stát takovým erzac moderátorem teďka? Orko, nechceš
chceš něco zase říct takového? Jako, co? Vzkaz pro studenty na Bigi, když prostor mám. Těch posledních 20 stránek, mně to přišlo, vy jste určitě viděli ten film o Queenech, těch posledních 20 stránek to je Wembley. Kdy tam mluví o svém vztahu k vážné hudbě, ale takže pokud vás nebaví výtvarné umění a hudební umění, tak si to přečtěte a začne. Je to nakopávající, je to plné nadšení a je to výpověď člověka, který rozumí vážné hudbě a který tím žije. To je jedna věc, to je jedna rovina té knihy. Pak ta druhá rovina, já to řeknu rychle, nekradu čas. Já jsem byl odchovaný ještě na životopisech svatých, tak z té první poloviny 20. století, kdy čtete ty životopisy naštěstí s moudrým komentářem mých rodičů a dalších jako dobrých lidí, kdy čtete životopis toho svatého a teď vidíte, on se jako narodí, poslouchá rodiče, ve škole má ruce za zády, hlásí se, má samé jedničky, pak jde na Gimpl, vynikající prospěch, pak se z něho stane kněz, nebo jde do řádu, nebo je to řeholní sestřička, modlí se pravidelně, je vzorem všech ostatních a umírá v pověstí svatosti. Prochází životem jako nůž máslem a všichni obdivují. A tak to čtete a říkáte si dvě věci. Za prvé vás napadne, že tohle není můj příběh. Že já takový nejsem. Já mám v životě různé kotrmelce a slabosti a hříchy a chyby a mě to někdo dává jako vzor, ale tohle není o mně. A za druhé si řeknete trochu provokativně, nevím, jestli bych chtěl, aby tohle byl můj příběh. Nevím, jestli tohle by měl být životní vzor, tak jak bych já chtěl ten život prožít. A tady najednou se otevřete do knížky, kterou si přečtete a zjistíte, že čtete životopis, já bych řekl, těch svatých, těch dnešních dnů, kdy až člověk trochu zestárne, tak pochopí jednu věc. Život není jednoduchý, život je složitý. Tvoří ho milost a hřích. A říká se, že jenom ďábel k pádu se nezvedne. Člověk musí a má. A nejenom tady čtete životopis člověka, který si prožil svoje věci, který má za sebou svoje pády, o kterých naprosto otevřeně s někdy až jako pro mě děsivou upřímností mluví. A na straně druhé tam zase vidíte to obrovské požehnání, ty obrovské milosti a najednou si řeknete, jo, tak toto je životopis, který má šťávu. Toto je život člověka, který se pere, který o něco usiluje, který po něčem touží, který má svoje obrovské výšiny a svoje temné hlubiny. V té knize to všechno takhle je. A nejenom si řeknete, jako tak tohle je život člověka, který za něco stojí. Život člověka, kde najdete nadšení do života, tu chuť žít i trochu to umění žít. A proto pro mě to bylo takové zjevení, ta kniha, proto ji taky všem doporučuju, že to není nějaký takový ten bezkrevný životopis toho vyluhovaného světce, který nemá v životě žádný problém, který uvidíte, že těch problémů je spousta. Ale tohle je přesně ten život, který chceme žít. Život není černobílý, to je jenom panda je černobílá. Ale život člověka, který o něco usiluje, tak tam vždycky jsou ty nebeské výšiny i ty hlubiny. Takže v tomhle smyslu ta kniha pro mě byla jako obrovským zjevením. A ještě být vám v sobě obrovský magnetismus, tak jenom historku, kterou možná neznáte, nebo možná tak polovina to nezná z vás. Když Vít učil na slovanském gymnáziu, jsem chodil do Ačka. Byl tam jeden kluk, který chodil do Bčka, který se tak nadchl pro češtinu a latinu, že jako jediný maturoval z latiny a šel potom latinu studovat. A jméno tady toho kamaráda z toho Bčka bylo Karel Mikula. Pak se Karel Mikula stal ředitelem na Bigi před mnoha lety a Vít se vrací do Brna. A Karel za sebe potřebuje náhradu, tady na tomhle gymnázium, nečekaně aprobace čeština latina. Přichází víc slívá, bere to. Všechno dobré, co v životě uděláte, počkejte 20 let, počkejte 40 let. Všechno se vám to vrátí. No, děkuju. Ale jste třídí šlo na latinu asi 5 lidí, nebo 4. A na češtinu ještě víc. Ale tak to jsou detaily, že jo? Smysl.
vzpomínání na své učitele také říct jednu historku o Vitovi. V té knize on se v ní nepoznal, asi freudovsky zapomněl, vytěsnil. To bylo, myslím, že to byla ta 4. třída a bylo takové jaro. Jaro nasazovalo do pupencu a my jsme si řekli, že na profesora Stylu bychom chtěli mít trochu lehčím tónu v té hodině. Tak takové to, pane profesore, neskoušejte, to je jaro a budeme si povídat a tak, jak to bývá. No ale on tuhle hru odmítl hrát. Vytáhl text Šaldovo Souvěti a teďka se měli poznat vedlejší věty. Za tu hodinu padlo 15 plastrů. Ale v podstatě bych řekl, kdybych to začal freudovsky interpretovat, že možná od té doby ve mně začal hlodat červ nedůvěry k Šaldovi. Od té doby ho nějak neberu. No tak když jsme u historek, shodou okolností v pátek minulého týdne jsem se setkal s některými studenty jednoho ročníku, jedné třídy, kde jsem nebyl třídní, ale češtinou jsem neměl 4 roky a maturovali v roce 83, teď jsou 40 let po maturitě, proto se zažili. A tak jsem tam vzpomínal, oni mi potvrdili, že to bylo u nich. Když jsem totiž 1. dubna, no, bylo to asi toho roku 83 nebo 2, vstoupil do třídy, oni všichni stáli vzorně, potichu, což nebývá. A na hlavách měli čepice z novin. A jedna čepice byla na katedře připravena pro mě. No jo, takže on to byl zároveň Velký pátek. 1. duben, apríl, legrácky, já bych tak rád tu čepici, no, tak vzal taky na hlavu, abychom byli všichni pospolu. No nevím, co byste udělali vy. Ale pozval jsme za komunistů. A já jsem jim poděkoval, že si to vážím, že to je pěkné, to jsem pochválil, ale že si tu čepici nevezmu. Že pro křesťany je více než apríl, Velký pátek, den největšího smutku. A oni v drtivém tichu ty čepice sejmuli. Děje se v socialistické škole. A sedli si a poslouchali. A já jsem, protože jsem to nosil asi pořád, já jsem měl Holana zrovna u sebe a přečetl jsem jeden z jeho příběhu, tragický příběh, i když se jmenuje Óda na radost. A když jsem dočetl, to zazvonilo. A byla to krásná, nezapomínatelná hodina. Tak to je jeden ze svého, ještě jeden příběh. Ale já jsem zapomněl, že jsem vynechal jednu záložku. Tu bych asi tady mohl, i v tom smyslu, že nic není tak jednoduché. To je hned počátek kapitoly Víra a Bůh. Když se mě zeptal rovnou, víte, považuješ se za věřícího? Dlouhá pauza. Tu ano, tu zas ne. Argumenty pro a proti se střídají. Ratio se spěčuje. A můžu být i konkrétní. Buď, říká Jiří. Třeba svobodná vůle. Jak já mám věřit ve svobodnou vůli? Vnucuje se mi spíše determinismus, nemůžu si pomoct. Bůh stvořil člověka, dal mu svobodnou vůli a člověk se ze své vlastní svobodné vůle rozhodne pro zlo. Ale mě rozum našeptává a přímo křičí, tvůrce je zodpovědný za to, co stvořil. Sakum prask. Čili stvořil člověka ne tak dokonalého, aby se nerozhodl pro zlo. Jiří, rozumím, tvůj názor mi přijde v duchu, jak věřit v Boha po osvětiny. Zkusím to jinak. Bůh napsal báječnou hru, dal nám scénář. Jak ho můžeme vinit za výkony herců? To, jestli z toho uděláme okresní šmíru, nebo
parádní představení je už jen a jen na nás. Na moje reakce. Ale už předem jako vševědoucí věděl, že někteří lidi to nevydrží a přichýlí se na stranu zla. On předem věděl, že půjdou do kélu, do kýblu, abych neřekl rovnou do pekla. A příměr v divadelní hře. Rácio, ta děvka ďáblova, jak říkal Luther, mi hned našeptává, dramatik sice vytvořil scénář, ale nestvořil herce. S Bohem je to jinak. Ale jistě, každé přirovnání kulhá. Jiří? Kulhá, ale přece jenom. Hospodin je nejenom všemocný, ale také velkorysý. Odtud i svobodná vůle, obrovský dar, který nám dal. V tvé verzi mi přijde nejenom jako dramatik, ale i jako loutkovodič, tedy hercovodič. Ano, ale ta děvka tvrdošejně opakuje. Vševědoucí Bůh musel od počátku vědět, že ten dar bude pro někoho třaskavina, která ho zničí. Bůh nemůže zodpovědnost za zlo přenést na člověka. Motám se na jednom místě, nehnu se dál. Mít tak tvou víru. A Jiří? Nemám ji, spíš o ní bojuju. Někdy bojuju i s ní. A k tomu, co říkáš, to seš ale na hraně fatalismu. Nelíz za ní. Odpověď. Když jsem řekl determinismus, byl jsem už tam. Není mi jasno. To schválně, no. Jako, to do hloubky. A? Teď si, no, jenom mluveno, že bych přečetl několik básní. Teď tady něco jako čtení. Hodinu vydržíme, ne? Takže ještě 15 minut 20, nevím, maximálně 20. Ano, pane učiteli, prosím. No, tak jsem se rozhodl první 3 básně vybrat tak, aby se vztahovaly. Teď to pořadí, tak, jak to vznikalo. Ze sbírky Rodných hromad 2004 je báseň Babí léto, chlapský podzim. To už nebude nic náboženského, ptá se, pokud je něco nenáboženského vůbec. A ta báseň je vybraná, protože se mi tehdy, to jsem tehdy myslím, že v Opavě, dedikoval Jiřímu Trávničkovi. Proto ji čtu. Ty první 3 básně, které přečtu, a druhá bude věnovaná Markovi a třetí Karlovi, a pak už něco dalšího, jsou ve vázaném verši, ale všechny pak nebudou. No, budou tady ty básně nevolné verši, asi 2. Tak tedy Jiřímu Trávničkovi věnovaná báseň Babí léto, chlapský podzim. Pavučiny vcévkované do babik stahují krev v krystal. Podzim, javorový vrtulník, svištivě už přistál na čerpané studni. Vodní hodiny prolévají v studní jeden jediný. A v jednom okamžení celý mužský pláč. To popuštěné skapalnění ženy. Tvář ovinuje pavučina. Promokavý páč. Promokavý fáč samozřejmě. Tvář ovinuje pavučina. Promokavý fáč. Báseň
kterou jsem napsal těsně poté, co jste přijeli na Boudu před tou první mší. V pátek jste přijeli podle toho, co čtu. A je ze sbírky Návrší 2014, ale bylo to v roce 13. Báseň věnovaná Marku Váchovi je v cyklu Kněžský hájek. Kněžský hájek je ulice v Žebětíně, moc se mi ten název ulice líbí. Ne, tam je to ke Kněžskému hájku. Tak v cyklu se jmenuje Kněžský hájek a z toho dílu věnovaný Markovi. Velký svátek máme dnes. Milá dřevomorko. A to musím ale znovu. Pak ta dřevěná bouda není nějak ošetřovaná, takže tam řání dřevomorka. Tam, když přijedu po roce, tak zase těch pilince všude na podlaze, na stolech a tak dále. No, tak dřevomorka, to je ta má spolunocležnice asi tam v té dřevěné části boudy. Takže znova. Velký pátek máme dnes. Milá dřevomorko. Do boudy k nám přišel kněz, říkají mu orko, a všechno je hned jiné. Drnčí křídla sarančí, až oblaka to roztančí. Čas mi k dětství plyne. Žluny teskně zpívají hlasem maminčím. Rozslzím se po kraji. Pokání snad činím. Vzácný kněže, příteli, duše vděkem vzliká, že proměnil si v neděli pátek kajícníka. Báseň věnovaná Karlovi Mikulovi, jmenuje se Nad Brnem a my jsme tady nad Brnem. Ta báseň je jednoznačně pohled z okna našeho kabinetu. Latiny ve 4. podlaží. No a podobný pohled bude asi z kabinetu češtiny a z odborné učebny češtiny a z celého toho horního patra. Nad Brnem. Překročili svratku. Pluky ropuší. Natahují dráty do záhrad. Vítr odpaluje miny u uší. Z vrbový smrt visí. Ještě nad. Na Kohoutovice táhnou havrani s děsivými sirénami štuk. Do Kohoutovic se dere po stráni zdecimovaný můj pluk. Na vrcholu z bunkru podzimu zlatoludé zášehy. K poslednímu soudu. Polnímu. Božení srdce. Nasněj. V tomtož podlaží tam nahoře, jak jsou ty kabinety a ta učebna češtiny, se stalo to, co teď přečtu. Ta báseň je trošku jiná než ty ostatní. Ze sbírky Boje. 21. roce. Báseň se jmenuje numericky. 28.6. 11 hodin 59 minut. Blížila se 12. a my jsme se blížili k sobě a k hodinám visícím u stropu tlukoucí srdce. A když jsme se mýlili, bylo to, jako když udeří polední zvon.
další báseň budu číst, protože u té učebny, té české odborné učebny, visí teď kovová deska, no že tam ještě visí. To asi víte, že nevíte. Já jsem byl konsternován, když mě škola prostřednictvím svých představitelů při mém odchodu odsud jako dar věnovala tuto učebnu. Pojmenovala ji po mně. A je tam na té desce jeden můj verš. To mě potěšilo nejvíc, protože ten verš je pádný, lapidární a pravdivý. No, tam je napsáno, poezie nemizí. Já vím, že to je třeba pošetilé, že to je až přes příliš optimistické, ale jsem o tom přesvědčen. A taky jsem si už rozhovor řekl, dokud bude mít člověk něco, čemu se říká duše, tak do té doby bude poezie. A nejenom u mladých, zejména u mladých. Poezie nemizí a nezmizí. No a tak je to verš jako poenta básně, kterou jsem napsal, když jsem měl 660 let, a je to zážitek z oslavy těch narozenin. A stalo se to v Králově Poli na naší ulici, tam naproti našemu baráku je hospoda, která už ale zkrachovala, ale má pořád krásný název Královská cesta. Tam jsme to oslavovali a ten den se rozsněžilo. Vystupuje témacelka Markétka, která nesnášela, ono to připomíná film Díky za každé nové ráno. Tam byl nějaký, já jsem ho neviděl, tam film, ale slyšel to, že ten polský herec nějak vnucoval poezii, pořád otravoval celou rodinu tím, že do nich cpal poezii. Otec, myslím, Haliny Pavlovské, ne? Je to? No. Tak Markétka podobně asi nesnášela, když jsem něco nového napsal a začal jsem to v kuchyni rodině přečítat. To v době puberty, že? Dospívání, řekněme. Tak to báseň možná, až to řeknu, je plně srozumitelná, ale možná by byla, doufám, by byla srozumitelná i bez těchto mých zbytečných řečí. Jmenuje se Sníh. Sníh. Ona má ráda sníh a já taky. A ani jeden, ani druhý nelyžujeme. Není to tím. Žádné hory. Žádné country. No nic. Sníh. Markétka dítě a potom i dívka. Sotva jsem v kuchyni začal přečítat báseň, mizela ve dveřích. Dnes je mi 660, slavíme, za okny chumelí. A ona vydechne, krása. Poezie nemizí. No já jenom řeknu, co by, ale to je dlouhá vlastně, tu nebudu číst, už jsem rozhodnutý, že ne. Tak už jenom jednu. A vynechávám báseň, která se týká taky ještě té učebny, protože tam jsem učíval seminář, literární seminář, a v tom semináři velice často zněla hudba a rocková, ale taky vážná. No a mám takovou báseň Sonátová věta, kterou jsem připsal Franti Schubertovi, kterého mocně miluji, víc než Beethovena. Na schvál. Zemřel v 31, prosím vás. No. Schubert. A ta báseň je takovým pokusem, Robert Fajkus možná říkal, že to je experiment, no nevím, pokusem přenést, transponovat sonátovou větu jako hudební formu do literatury. Takže jsou tady 4 sloky a první sloka to je něco jako expozice, exponují se 2 témata, hlavní téma, vedlejší téma. Druhá sloka je úplně tatáž, to je repríza. Musím vždycky předem říct, aby se lidi nemysleli, že mi přeskočilo, že čtu po druhé to tež, ale je to úplně to tež. Třetí je provedení, to je nejzajímavější, jak se s těmi motivy pracuje. A čtvrtá je repetice. No, ale toto číst nebude, to dlouhé. A je už 11 hodin, ale přečtu. Tak to byla taky nerýmovaná volným veršem. A ta poslední, to se vlastně vracím vlastně na počátek svého působení tady na této škole, do roku 2004, do konce srpna,
počátku září, když jsem byl na seznamovacím kurzu se svou třídou do knížka Cíl Josef. A bylo to v Březníku, nad Náměští, nad Oslavou. A myslím, že nejvíc, když jsem to psal, jsem myslel potom už na odjezd, když jsme se stupovali dolů na nádraží, protože v závěru bude vlak. Vlaky mám taky rád. A ta báseň se jmenuje Březnický vzduch. A je to vlastně monolog toho vzduchu. Mluví k vám vzduch. Březnický vzduch. Jako jsem byl na počátku, budu jednou provždycky. Pamětí, jak světlo svátků, liju se vzduch březnický. K létu vystoupal mě skřivan. Srpen vycrkl mi dech. Tvrdnoucími ústy zpívám, zimu budím ve hvozdech. Teplem jazyků se vlním. Nesu dětské hloučky slov. K bubínkům vy hudby plní. Ladička jsem, Čirikov. Ťukněte si zorničkami na triangl blízkavic. Čtvercem v kruhu spolu sami. Vymlčte se na měsíc. Vlak, jak brzdí, skřípe, piští, svrchovaný jízdní řád. Věští vaše zpěvné příští. Nezbývá